Fotografie jsou vaše vzpomínky. S novým Zoner fotostudiem se můžete spolehnout, že o ně nepřijdete. Díky novým funkcím budou vaše fotky vždy v bezpečí a nezapomenutelně krásné. Důležité funkce teď máte vždy na dosah ruky. Import je daleko přehlednější. Stačí ho jednou nastavit podle vašich představ a příště už se fotky stáhnou automaticky. V novém panelu rychlých úprav vylepšíte expozici, barvy nebo vyvážení bílé. Když budete spokojeni, můžete si nastavení uložit pro další snímky a kdyby ne, díky novému automatickému zálohování se vždycky můžete vrátit k originálu. Pokud se chcete blízknout před přáteli nebo prostě jen nastartovat inspiraci, vyzkoušejte rychlé filtry. Vaše snímky dostanou nezaměnitelný styl. Retro, lomo nebo třeba Polaroid. Obrázky můžete přímo z prostředí Zoner fotostudia nahrát třeba na Facebook nebo na Zoneramu. S efektem Tilt Shift vytvoříte z jakékoliv scény unikátní miniaturu. Nepotřebujete speciální objektiv. Se Zoner fotostudiem to zvládnete za pár vteřin i bez něj. Můžete také simulovat menší hloubku ostrosti a vykouzlit tak působivé snímky z každého foťáku či mobilního telefonu. Sbírka vašich fotek roste a roste a pro vás je čím dál těžší najít ty správné záběry. Funkce rychlého hledání vám pomůže fotky najít podle názvu, klíčového slova nebo třeba podle vzdálenosti na mapě. Zoner Fotostudio 15 je plné dalších funkcí a vylepšení, jako je snadné přidávání šipek, geometrických tvarů a popisků, lepší podpora skenerů nebo rychlejší zpracování pomocí grafické karty. Díky tomu budete mít víc času na focení, prohlížení a sdílení fotek s těmi, na kom vám záleží. Zoner Fotostudio. Součást příběhu fotografie.